Já ti nevyčítám, že jsi lítal za těma Němkyněma. Co bys nelítal? Jsi jen mužskej a člověk musí nad lečím přimouřit oko. Ale že rozházíš všechno do poslední marky teď, když víš, jak si stojí marka po té poslední devalvaci. Ale zapomeň, Dáro, na nějaký marky, prosím. Ty to nejsou ani naše prachy. Tak či teda? No řekni, čí jsou? Kapitalistický. No. Koukáš na televizi. Pořád se mluví o stabilizaci a teď bude mi tvůj Žika spoustu práce a já umím vydělávat. Teď teprve uvidíš, co je život, děvče, až se ti mistr Žika stabilizuje. Než ty se stabilizuješ, to si s tebou ještě užiju, ale s tím je konec. Já už nejsem dnešní, kde pak, můj milý, kde pak? Veď ty můj chlupáčku, ty Daro, můj slunce moje. Ti jsem dal 20 deka kafe, když vůbec nikdy nebylo, a 3 kila saponátu a to nevíš, kolik jsem za to pod rukou zaplatil, Daro. Daro, poslouchej. Daro, měj rozum, vždyť jsi inteligentní ženská, nikdy si nebyla malicherná. Daro, vždyť jsem celou tu dobu myslel jenom na tebe. No vážně, třeba v noci myslím na tebe a bum, spadnu ze stromu. Ty mi nevěříš? Počkej. Podívej se na to. Corpus delicatus, vidíš? Co se směješ, tátovi, ty klacku? Ahoj, táto, vítám tě doma. Moc rád tě vidím. Já taky, jak jsi směl na úrovni, co? No, jak se sluší. Ušlo to. Vidíš ho? Olizuje se jako mlsnej kocour po smetaně. Co si to dovolíš? Nechte toho, nezačínejte zase. Moc pěkně si synáčka vychovala, co pak takhle se vítá otec? Ty mlč, je to tvoje vina. Moc krásný příklad mu dáváš.